Milí studenti, v tuto chvíli je před námi energie akumulovaná v kondenzátoru. Jak asi tušíte, tak kondenzátor je, na rozdíl od odporu, akumulační prvek. Co to tedy znamená? Znamená to, že kondenzátor něco akumuluje, něco hromadí. No a podívejme se na to, co to je. Tak vy už byste si na jednu veličinu určitě vzpomněli. Určitě víte, že kondenzátor akumuluje náboj. Náboj je vlastně usazený na deskách kondenzátoru po jeho nabití a zůstává tam tedy nahromaděný, jinými slovy akumulovaný. Jenomže toto není jediná veličina. Brzy zjistíme, že kondenzátor akumuluje spolu s tím nábojem také energii. Takže druhou veličinu můžeme napsat sem a je to energie. Můžeme si to tedy představit tak, že kondenzátor je jakýsi zásobník, nejen náboje, ale i té energie. A během nabíjení zde máme připojený napěťový zdroj, a jak jsme už říkali, tak nabíjení je děj, během kterého teče proud do toho kondenzátoru, protože sem se přináší náboj. A určitě vidíte, že během toho nabíjení máme takto orientované napětí, takto orientovaný proud, to znamená zdroj dodává určitý výkon, dodává ho po tu dobu nabíjení, to znamená tento zdroj vlastně dodá určitou energii a ta energie se právě z tohoto zdroje přenese sem do toho kondenzátoru. Přenáší se sem vlastně spolu s tím nábojem, který se usadí na jeho elektrodách. Ano, takže zde si ještě jednou všimněte, že během nabíjení kondenzátoru je takto orientované napětí na jeho svorkách, takto teče proud a ten vnější zdroj vlastně dodává výkon, je ve zdrojové orientaci. Milí studenti, prosím, připomeňte si význam takto orientovaného napětí a takto orientovaného proudu. To znamená, tento zdroj vykoná určitou práci. No a ta práce se tedy nepřemění na teplo, jako by to bylo u odporu, ale uloží se sem do toho kondenzátoru. A vlastně práce vykonaná tímto zdrojem během té doby nabíjení představuje energii uloženou v tom kondenzátoru. Samozřejmě tu energii můžeme z toho kondenzátoru dostávat i zpátky. Představme si, že máme teďko nabitý kondenzátor, a na jeho svorky teď po sepnutí spínače připojíme zátěž, například žárovku, tak tady půjde o vybíjení toho kondenzátoru. Víte, že je-li kondenzátor nabitý, tak vlastně na jeho svorkách máme takto orientované napětí a po sepnutí spínače bude tímto směrem protékat proud. To znamená, při vybíjení je vlastně ten kondenzátor jakoby sám v orientaci zdroje. Ta energie se z něj uvolňuje. No a jak určitě tušíte, tak se přenáší do té zátěže, která je v tuto chvíli v režimu spotřebiče. Tak. To tedy jenom taková motivační ukázka, proč můžeme na kondenzátor pohlížet jako na jakýsi zásobník energie, ale my se s tímto jednoduchým vysvětlením nespokojíme, ne snad proto, že by bylo špatně, ale my se pustíme do výpočtu energie akumulované v kondenzátoru. Tak, milí studenti, já zde udělám krátkou odbočku. My už jsme se s energií dodanou, vykonanou nějakým zdrojem setkali. Takže připomeňme si, energie dodaná elektrickým zdrojem, nebo chcete-li práce vykonaná elektrickým zdrojem, je to celkem jedno. A připomeňme si učivo začátku prvního ročníku. My jsme vlastně řekli, že když máme elektrický zdroj, který má konstantní napětí a T
Teď dodává výkon do nějaké části obvodu, třeba sem do nějakého spotřebiče, tím může být například žárovka, tady protéká proud I, tak jsme řekli, že vlastně práce vykonaná tímto zdrojem je rovna součinu přeneseného náboje a napětí. Ten náboj můžeme dále vyjádřit jako I krát T a odsud se tedy vzal ten vzorec pro práci UIT. Takže já sem napíšu poznámku, to není pro nás teď důležité, Q se rovná IT a na podzim jsme z tohoto vzorce vlastně odvodili ten Joule-Lenzův zákon v tomto svém nejobecnějším tvaru. Ten nás teď ale příliš zajímat nebude. Pro nás bude velmi důležité toto. Já už se zde nebudu opakovat. Milí studenti, určitě neuděláte chybu, pokud si prohlédnete video ze začátku školního roku a podíváte se, jak se na tento vzorec přišlo. Na něj se vlastně přišlo z definice napětí. Tak, ale to teď nechme. Podívejme se, kdy tento vzorec platí a jestli ho náhodou nemůžeme použít pro náš kondenzátor. Vždyť vlastně jsme říkali, že ten kondenzátor je během svého vybíjení také jakýmsi zdrojem. To znamená, můžu já tento vzorec použít i v případě, že zde nebude tento černý zdroj, ale byl by zde například přednabitý kondenzátor, takto. Tak, určitě přemýšlíte, vzpomínáte, ale tento vzorec má jedno veliké omezení. Napišme si ho červeně. Tento vzorec V se rovná Q krát U platí pouze v případě, kdy napětí toho zdroje je po celou dobu vlastně toho připojení k zátěži konstantní. Takže pokud zde budu mít zdroj konstantního napětí, tak můžu použít pro výpočet práce vykonané tímto zdrojem, nebo chcete-li dodat energie, kterou tento zdroj dodá, vzorec V se rovná Q krát U. Tak, určitě tušíte, že to platí pro ty ideální stejnosměrné zdroje. Malinký problém nastal v případě, že by zde byl třeba už jenom reálný akumulátor. Milí studenti, podívejte se na video týkající se akumulátorů. Já jsem vám říkal, že akumulátor se během toho připojení k zátěži nějakým způsobem vybíjí, mění se jeho svorkové napětí a tak tento vzorec už takto použít nemůžeme. No a jestliže sem připojíme přednabitý kondenzátor, tak tušíme, že to jeho napětí se bude měnit od toho počátečního napětí U0 až do úplného vybití, to znamená do nuly. A rozhodně vidíte, že konstantní nebude. Takže bohužel tento vzorec, který známe ze začátku výkladu, má vážné omezení pro nás, platí pouze pro případ, kdy je napětí konstantní a z tohoto důvodu nelze použít pro výpočet energie dodané kondenzátorem při vybíjení, nebo obráceně dodané do kondenzátoru při nabíjení. Tam skutečně to napětí se mění od nuly až do nějaké koncové hodnoty, případně obráceně, pokud kondenzátor vybíjíme. Tak, v tuto chvíli jsme řekli, co nelze, ale podívejme se na to, jak tu energii vypočítat. Já bych přesto u tohoto vzorce ještě zůstal. Předpokládejme chvilinku, že nemáme ještě kondenzátor, ale máme ten náš zdroj konstantního napětí. Nešlo by si toto představit nějak graficky? To znamená, představme si, že bych tento součin si chtěl představit na velmi jednoduchém grafu. Takže zde budu mít
náboj a zde budu mít napětí. A jestliže to napětí je konstantní, bude třeba takto velké, toto bude to moje konkrétní napětí U, a zdroj dodá náboj Q, tak určitě vidíte, že jde o plochu obdélníka. Čili vlastně závěr je takový, že při grafickém vyjádření to Q krát U má význam plochy obdélníka. Nám se sice příliš nehodí, ale jakýsi závěr bychom odvodit mohli. V grafu, kde na svislé ose budeme mít náboj a ten náboj bude funkcí napětí, je práce úměrná obsahu nějaké plochy. A v případě, že to napětí je tedy konstantní, tak je to takováto obdélníková plocha. Podívejme se, jak to vypadá u kondenzátoru. Jak jsme říkali, tak kondenzátor se nebude nabíjet při konstantním napětí a rozhodně tam nemůžeme počítat s nějakou obdélníkovou plochou, ale to slovo plocha si ještě nechme. Tak. Takže toto posuňme a podívejme se teď, jak to bude vypadat na kondenzátoru. Jestliže já budu nabíjet kondenzátor, tak vlastně v grafu QU nebude rozhodně žádné konstantní napětí, ale bude zde platit, že Q se rovná C krát U, to znamená napětí a náboj budou na sobě závislí. A vidíte, že Q se rovná C krát U je rovnice přímky vycházející zde z počátku. To znamená, při malém dodaném náboji, pokud jste dodali pouze takto malý náboj, tak máte na kondenzátoru takto malé napětí. Pokud budete nabíjet dál a dodáte větší náboj, budete mít na kondenzátoru například toto napětí. Ano. Takže napětí rozhodně není konstantní, napětí se bude měnit od nuly až do té finální hodnoty, kterou označíme třeba opět U, a má to význam vlastně koncového napětí po skončení tedy nabíjení té kapacity a tomuto napětí bude odpovídat náboj Q. Tak, milí studenti, Zde asi budeme muset trošinku zjednodušovat. Ten výpočet by se dal udělat velmi jednoduše pomocí takzvaného integrálu. Nechte se překvapit, integrace bude v matematice, je to velmi důležitá matematická operace, ale poznáte ji až za 2 nebo za 3 roky. My udělejme trošku jiné takové zjednodušení. To napětí se nám tady mění od nuly do U. Co kdybychom se zkusili tvářit, že vlastně ten náboj do toho kondenzátoru dodáme při nějakém napětí třeba U s čárkou, které bude jakési střední. To znamená, ten problém s tím konstantním napětím zkusme převést na následující tvrzení. Kondenzátor, jako bych nabíjel, prostě jako bych dodával tedy energii při konstantním napětí U s čárkou, to znamená to nabíjení toho kondenzátoru, si představme, jako by probíhalo tímto způsobem pouze při konstantním napětí U s čárkou a zde můžu napsat, že V se bude rovnat Q krát U s čárkou. To U z čárku je vlastně jakési náhradní střední konstantní napětí. Tak, to znamená, já si představím, jakoby celý děj probíhal při napětí U s čárkou,
To znamená, jakoby se náboj Q přenesl při konstantním napětí U s čárkou. A teď je otázka určit, jak to U s čárkou bude velké. Určitě odhadneme, že bude ležet mezi nulou a tím koncovým napětím U. A já vám to už teďko řeknu rovnou. To náhradní konstantní napětí bude přesně poloviční. Takže toto je, milí studenti, bez odvození, je to vlastně jedna polovina U. Takže můžeme si představit, jako bychom při nabíjení kondenzátoru vykonali tuto práci a zde máme tedy práci V se rovná Q kráte U s čárkou. Je to, prosím vás, představa bez jakéhokoliv důkazu, asi to není příliš korektní to takto vykládat, ale když se podíváte například na to video s těmi akumulátory, tak tam jsme dělali něco podobného. My jsme vlastně energii uloženou v akumulátorové baterii také počítali z nějakého středního napětí, které leželo mezi tím napětím plně nabitého a plně vybitého akumulátoru. Takže zde děláme něco podobného. Říkáme, že vlastně ta energie uložená v kondenzátoru je stejná jako energie, kterou dodá zdroj přenesením náboje Q při napětí U s čárkou, které leží přesně ve prostřed mezi nulou a napětím plně nabitého kondenzátoru. Takže můžu v tuto chvíli už napsat, že V se rovná Q kráte U s čárkou, no ale protože U s čárkou je přesně ve prostřed mezi nulou a U, tak bude mít velikost jedné poloviny U, takže máme zde jedna polovina U. A v tuto chvíli už je, milí studenti, před námi tedy finální vzorec. Energie v nabitém kondenzátoru je rovna jedna polovina Q krát U. Tak, toto si, prosím, zapamatujte. Jednotky jsou základní, to znamená, máme zde džauly, kulomby a volty. Takže znovu opakuji, energie nabitého kondenzátoru se počítá jako jedna polovina Q kráte U. Tak, to, co jsem zde naznačil, není důkaz tohoto vzorce, ale je to jenom jakási představa. Tak, v řadě případů známe kapacitu kondenzátoru. To znamená, podívejme se, jestli nemůžeme určit energii nabitého kondenzátoru ne pomocí náboje a napětí, ale pomocí kapacity a napětí. Tak, já se vrátím na čisto tabuli. Vzorec přepíšeme, takže energie nabitého kondenzátoru je jedna polovina QU. To platí naprosto přesně a prosím, zapamatujte si to. Joule, coulomb, volt. A teď chceme ale vyjádřit tu energii pomocí kapacity a napětí. Takže nedá se náboj vyjádřit pomocí kapacity a napětí? Určitě ano, to jsme tady už mnohokrát měli. Q se rovná CU, čili pokud takto vyjádřený náboj dosadíme sem, tak přijdeme na druhou a velmi často používanou podobu tohoto vzorce, jedna polovina C U krát U. A určitě vidíte, že energie uložená v kondenzátoru se dá také vyjádřit jinak, jako jedna polovina C U na druhou. Oba tyto vzorce vyjadřují totéž, čili buď jedna polovina QU, zde počítáte z náboje a napětí, a nebo můžete použít vlastně jedna polovina CU na druhou, zde počítáte energii pomocí kapacity a napětí, jednotky jsou základní, joule, zde máme farad a zde máme volt. Tak, milí studenti, tyto vzorce si prosím, velmi dobře zapamatujte a nezapomeňte na tu jednu polovinu. Tak, v tuto chvíli vám děkuji za pozornost.